Takže po focení vlastně s trenérem nebo s panem Haškem teďka přišla druhá fáze s reprezentací, focení s Petrem Čechem, Jardou Plašilem a Tomášem Necidem. Jak jste si to užila? No, bylo to velmi příjemný. Tři mladí muži. Já jsem ráda, že vlastně si, jak se říká, navlíkli to tričko, že jsem mohla seznámit vůbec kluky, o co jde, o jaký projekt se jedná. Ale musím říct, že nejfotogeničtější byl stále pan Bílek. Kdy všechny fotky byly výborný. Pan Bílek tady jenom pro běh trošku koukal, že ta příprava pro kluky trošku asi nezvyklá, třeba u Jardy Plašila, pro vás je to standard, co třeba poradit příště klukům, aby to přežili ještě ve větší pohodě nebo s větší trpělivostí? Tak já si myslím, tady vůbec nejde o to, jak vypadáme v té konečné fázi, spíš jde o to lidi informovat, že vlastně se fotbal přidává k dobrý věci a jako i můj výkop nebyl velmi vzorný, tak si myslím, že klukům samozřejmě tady ta práce připadá zdlouhavá a je to náročný, když tam vám češou vlasy a stříkají na vás lak. Takže si myslím, že oni jsou asi rádi, že to dneska měli za sebou, jako já jsem byla ráda, že jsem měla za sebou výkop. Když se sama nakousla projekt vlastně Triber, vstoupil nebo z reprezentací, je to jedna polovina, druhá byla v tom ligovém kole, v Triber kole, které se povedlo, vy sama jste měla výkop a byla jste v Edenu na derby, jak jste si užila ten zápas i ten samotný výkop? Tak já jsem si zápas užila moc, ale bylo vidět, že nejsem správný fotbalový fanoušek, protože jsem odešla až velmi dlouho po zápase, kdy už opravdu odcházeli jenom takový ty skalní fanoušci, kdy už tam byla připravená policie, takže jsem se stala součástí opravdu útěku do tramvají a kdy se tam na tramvaj házely různé předměty. Takže pro mě to byl takový zážitek ze vším všudy, jak se říká. Nastartoval s tím, teď možná je tu i ten další takový zájem o fotbal, budete teďka fandit aspoň třeba u televize to i při tom pátečním utkání, který nás teďka čeká se Skotskem? To určitě budu držet palce. Myslím si, že to je důležitý zápas. Já doufám, že jim ten medvěd přinese trochu štěstí. Já fotbalu fandím, je to spíš pravda, spíš tomu dětskému, protože spíš sedím na těch fotbalových hřištích, ať už je to Cup Day, nebo jsem tady seděla v Průhonicích, tak teďka se ráda půjdu podívat na nějaký dobrý zápas a budu držet palce při zápase se Skotskem. Doufnete si tipnout ten výsledek, který by mohl nastat? Já jsem si tak jako špatně tipla minulý zápas, tak já spíš si jenom troufnu tipnout, že to bude snad výhra pro nás. Děkuju.